Člověk by si mohl myslet, že bydlení na Lidické, jedné z nejrušnějších ulic v Břeclavi, musí být nekomfortní. Když máte ale okna bytu otočená na opačnou stranu, jedná se o velice příjemné bydlení. Jsem Radek Pavlíček a zvu vás na prohlídku dvoupokojového bytu, který právě prodávám. Družstevní byt se nachází ve třetím patře cihlového domu bez výtahu, takže vaše srdce vám bude vděčné, protože ho udržíte ve skvělé kondici. Byt je po částečné rekonstrukci, která zahrnovala výstavbu nového jádra, rozvodu topení s plynovým kotlem, výměnu oken či novou koupelnu s rohovou vanou. Součástí bytu je balkón, který je stejně jako celý byt orientovaný na východ. Před domem je zastávka městské hromadné dopravy a pokud raději jezdíte autem, můžete ho pohodlně zaparkovat za domem. Tady si opravdu jako v rušném centru nepřipadáte. Přijďte se o tom přesvědčit na den otevřených dveří 23. dubna v době mezi 16. a 18. hodinou. Těšíme se na vás.